Dobrý den, moc ráda bych vás pozvala na workshop, který se bude konat 26.7. v úterý od 9 hodin od rána na ulici Novoveska. Tento workshop má takovou ambici představit snozelenové působení na klienta v takové té základní ose, zejména pro osoby pečující, pro laiky, kteří si za multisenzorickou stimulaci úplně nedokážou představit, co tam všechno je. Druhý termín je ve stejný den ve 13:30. Ten workshop jednotlivý bude trvat zhruba tak 3 hodiny. Ze začátku bych vás ráda seznámila trošku s takovými obecnými pravidly a potom bych vám ukázala videa, na kterých jsou takové ty praktické realizace snozelenových hodin. Přijďte, moc se na vás těším. Určitě se není třeba objednat na ulici Novoveská 9 v Ostravě v Mariánských horách, se na vás budeme těšit. Samozřejmě, že ta kapacita je nějakým způsobem omezená, ale myslím si, že ji zvládneme.